Miro, jako mě to bylo ten moment, ale Miro to také nechá. Máme tři volné pozice. Ale mohli to potom zvědět, ale to potom zvědět. Já taky bylo. Počkej, mám rýmu od pátku. Já chci naše labočko uvedu moc a nevěděl. Ekena. Dáme trenér, teda ten rozhodčí. Oh.
Tam, tam, přijdou záda, teď pojď,
Škoda! Tonda hraje, Páťo, Tonda hraje! Taky si sám, sám si lupí! Ale to
se faul na odtepi. Ty druhý balóny! Super! Vojto, skvěle! Nebojte, babo!
Tam tragické. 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 Tam tragické.
Pepo!
Ojo, pojď spíš za balón, pojď, pojď jim tam víc pomoct. Pojď za balón, pojď za balón, pojď! Teď! Hni! Tam jde! Přesně. Výborně, výborně, oči, tak. Ať se rušíme. Teď. Teď.
jste strašně daleko od sebe. Předložiště, ten a i s bekama, trošku to zůstí k sobě. Jo, vy se dostanete po cednice, ty máš Pepu lajny i Kubu lajny a to hřiště je moc široký, udělej si ho menší, jo? Ty strany si doženete, to je v pohodě. Thank you.
dobře. Pojď za balón, ale. Pojď, ojo, Pando, pojďte kousek. Tam si, teď. Jo. Poli, Poli, zase jsi byl hrozně vystoupený. Thank you.
bude rozsáhne. Ale pak bude rozsáhne. Na to bude počkat, ale jak zase to neviděl. Ne, ne. To zranění hlavy, takže už se nepočítá. To bude třída hned, papi. Počkej. Tam Kuba, ne, Kuba, ne, Kuba. Davide, tam bude tam Kuba, to vůbec nenavazuje, Jindrýsek. On zůstává na tom bekovi, ten hráči skočí k Vojtovi, ale Kuba půjde stát na bekovi. Nebo něco máte? Nemusí, ale už je asi poločas, ne? Ne, no. Co? Už je poloč... Tak ať to ukončí, ať já to musím jít. Jde na bych konec, ne? Do kabeli.